Akcie společnosti Unipetrol patří pomyslně k raketám letošního roku, zhodnotily skoro nejvíc na celém kurzovém výsku pražské burzy. Čím to je? Proč rostou akcie Unipetrol? K naší radosti teda Unipetrol skutečně svým akcionářům přinesl jeden z největších zisků od počátku roku. Je to jednoznačně tím, že během prvního čtvrtletí se zlepšilo provozní prostředí, ve kterém Unipetrol realizuje svůj biznis. Rafinérské marže se obrátily k mírnému růstu. Je otázka, do jaké míry je to samozřejmě udržitelné, nicméně výrazně se to projeví do výsledku hospodaření za první čtvrtletí. Zatímco v posledním roce a půl jsme od Unipetrolu neviděli jediný kvartál s výrazně ziskovým hospodařením na provozní úrovni, tak dle našich odhadů v prvním kvartále může vykázat provozní zisk blížící se až 500 000 korun, tedy relativně vysoký. Projevuje se v tom samozřejmě zlepšení podmínek a také to, že například se Unipetrolu podařilo plně přenést na zákazníky své retailové sítě benzina zvýšení spotřební daně a daně z přidané hodnoty, což bylo jedno z rizik, které mohlo Unipetrol ovlivnit na počátku roku.